Čau, Mára z Bikestocku, zdravím vás u nové videa. Dneska tady mám tu chuťovku, to je elektrický fatbike od Rock Machine s názvem Avalanche Int E7026. Tohle bude dost speciální videjko díky tomu, že Rock Machine dodal tady těch kol do republiky velmi málo. Myslím, že tuším, že to jsou 2 kusy. Bohužel díky aktuální situaci, kdy ty kola nejsou a jejich velký nedostatek, tak tohle jsme zvolili jako testovací kolo k nám do prodejny. To znamená, klidně i ty můžeš přijít, objednat si tohle kolo, zapůjčit si ho na den, užít si třeba tady u nás na Pekláku den s tímhle elektrickým feťákem. Je to hodně speciální kolo, spousta lidí si myslí, že to je jenom do sněhu, ale myslím si, že zažiješ s ním spoustu zábavy, třeba na blátě, v létě, kdykoliv, a ten motor tomu dodá úplně jiný směr. Co teda se tam změnilo, tak je motor. Já jsem si na tomhle kole standardně motor EP8, novinka od Shimana, nejsilnější motor s krouťákem 85 Nm. Já jsem si ten motor trošku vypůjčil na svý kolo a věnoval jsem sem starší E8000 motor s krouťákem 70 Nm, ale myslím si, že na to, aby se na tomhle kole zažila sranda, to bude úplně dostačující a chystám se s Tomem Kutinem na nějaký trailíky. Možná tam bude ještě trošku sněhu, to vyzkoušet, tak uvidíme, co to bude dělat. Pojďme se na to podívat. Nejen, že tohle kolo je speciální těma svýma gumama, jsou tady obutý pláště 26x48 od Schwalbe Jumbo Jim na širokých rávkách, 26 palců. Tady je všechno úplně jinak u tohohle kola. Široký náboje, o to musí být širší ten rám, i ta vidlice. Rock Machine tady v podstatě tyhle kola dodává do Finska, do severských zemí a nechal si vyvinout i vlastní vidlici. Ta je moc pěkná, hliníková pevná vidlice. Co je zajímavý na tom kole, prostě se jezdí různé expedice i v těch severských zemích, takže tady se klad důraz na to, aby se tam dali namontovat veškerý možný doplňky, takže jsme schopní na to kolo dát nosič, blatníky, jak vidíte i na vidlici je spousta montážních děr na různý nosiče přední, na přední kolo, na držáky nějaký, třeba na držáky z pacáků nebo čehokoliv. I na rámu vlastně z horní, tady na horní rámovce je možnost taky přidělat jakýkoliv doplněk, nějakou speciální brašnu. Co je základ
tohohle modelu, tak je integrovaná baterka. Tady najdete baterii Darfon o kapacitě 500 Wh. Standardně tam je namontovaný motor Shimano EP8. My jsme to trošku překopali, jak jsem říkal. V tuhle chvíli u nás najdete na tomhle kole namontovaný motor E8000. Co se týče další výbavy, tak je tady 11-stupňová kazeta Shimano Deore s rozsahem 1151, tak to je šaltr. Co je hodně specifický, jsou vlastně použitý kliky díky té řetězové lince, která je hodně široká, vlastně, aby se toho docílilo. To znamená, od středu musí být hodně vychýlený ty kliky. Tam jsou speciální kliky Samox, který Shimano ani nevyrábí, nedodává standardně. Tam je i vlastně k dispozici od Samoxu ten speciální unašeč Spider na ten převodník, aby se to celé vysunulo ven. Díky těm širokým pneumatikám je potřeba prostě to celé posunout do široka. Na tomhle fatbikeu jsou namontované i poctivé brzdy, přece jenom jsou tam velký bantamy, velký kola, tak je potřeba, aby to dobře brzdilo. V základu toho modelu najdete brzdy Shimano, 4pískový Shimano BRMT 420, co je super, tak jsou tam už namontovaný v základu kotouče 180 mm a použitý metalické destičky, takže by to mělo stačit na to, aby tohle kolo dobře ubrzdilo. Na závěr bych vám chtěl říct něco o jízdních vlastnostech tohohle kola. Je to opravdu trošku jiný, díky těm širokým gumám 4,8 palců se to kolo chová trošičku jinak, než se chová klasický kolo. Hodně záleží, jak si ty kola nafouknete, jaký tlak vozíte. Když řeknu, nafoukáte tu gumu standardním tlakem, jako foukáte klasický kola, tak paradoxně to kolo se chová dost podobně jako stejně normální kolo s normálníma pneumatikama, ale změna nastává, když do toho dáte fakt nízký tlak, který potřebujete, aby to kolo mělo grip, třeba na tom sněhu, co jste viděli v těch záběrech, tak v tu chvíli se z toho kola stává takovej bantam poskakující a hodně ovlivňující právě jízdní vlastnosti toho kola. V případě nafoukání na nízký tlaky to kolo drží hodně směr a když chcete zatáčet, tak se s ním musíte malinko prát. To znamená, hodně ten tlak ovlivňuje právě tu odezvu těch řídítek a je potřeba si na to zvyknout. Nicméně díky tomu, že ty gumy jsou tak široký, tak se tolik to kolo neboří právě třeba v tom sněhu, nebo když pojedete na blátě, tak určitě ta guma bude mít o dost větší grip, protože prostě má větší styčnou plochu s tím podkladem a bude to hodně zajímavý a právě si myslím v kombinaci s tím motorem mě osobně to fakt bavilo, co se týče těch těžších výjezdů, technických pasáží, ten motor vám hodně pomůže a v kombinaci s tou širokou gumou s velkým gripem, tak to získává úplně jiný rozměr. My jsme si na ježdění ve sněhu s Tomem vybrali, musím říct, asi ty úplně nejtěžší podmínky. Bylo tam hodně sněhu, ten sníh byl těžký, mokrej a dalo se v podstatě, řeknu, jezdit jenom na těch udusaných pasážích. Teplota byla někde kolem 10-12 stupňů, takže ten sníh byl opravdu rozbřídlej a bylo to hodně těžké to uřídit. Nicméně osobně, co bych trošku vytknul tomu kolu, je design těch pneumatik. Je mi jasný, že když na tom kole pojedete po asfaltu nebo po blátě, tak tohle bude prostě dobrý vzorek. Nesmí být moc vysoký, protože by se to prostě úplně brutálně vibrovalo a dělalo by to neplechu. Ale na tom sněhu, na kterém jsme jezdili my, bych uvítal určitě vyšší vzorek, aby to mělo větší grip, více to zařízlo do toho sněhu, abych to tak trošku shrnul na závěr.
Na tomhle kole se dá zažít obrovská sranda, je to hodně jiný, lidi se zatím hodně otáčejí. To znamená, pro lidi, kteří chtějí být extravagantní nebo prostě mají rádi trošku jiné věci, tak určitě tohle bude hodně zajímavá volba. Osobně musím říct, že tohle v garáži bych úplně vlastnit nemusel, ale občas se na tom projet, musí být velká sranda a proto vám dávám možnost, využijte téhle možnosti, půjčte si kolo u nás v půjčovně a vyzkoušíte to, jaký to je a zjistíte, že vám to vykouzlí rohlík na tváři. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budeme za něj rádi a někdy u dalšího videa. Díky, čau.